Dobrý den, vítám vás u dalších výpočtů, tentokrát výsledného odporu sériově a paralelně zapojených rezistorů, které vidíte na obrázcích. Sériové zapojení, taktéž sériové zapojení, paralelní a paralelní zapojení rezistorů. Jako u každého příkladu je dobré si přečíst zadání raději dvakrát a pochopit než vůbec. Jak velký je výsledný elektrický odpor dvou sériově zapojených rezistorů s odpory 50 ohmů a 90 ohmů? Pro lepší názornost bývá lepší, a někomu to může hodně pomoct, podtrhnout si v zadání, co známe a co máme počítat. Ze zadání vidíme, že máme nějaký rezistor s elektrickým odporem 50 ohmů a druhý rezistor s elektrickým odporem 90 ohmů. Máme počítat výsledný elektrický odpor. Další dobrá informace je, že jde o sériové zapojení. Na obrázku vidíme příklad sériově zapojených rezistorů. V sérii znamená za sebou R1, R2. Po přečtení zadání začneme dělat zápis. Napíšeme, co známe. R1, 50 ohmů, R2 se rovná 90 ohmů. A co máme počítat, tedy výsledný elektrický odpor. Otazník znamená, že veličina je neznámá, že ji máme počítat. A samozřejmě tady vyžaduji, aby byla jednotka, protože pak hned vidíte, když budete psát výsledek, jakou jednotku máte napsat. Případně, pokud to není základní jednotka, tak je to pro vás informace, na jakou jednotku ji máte převést, dílčí či násobnou. Poté, co máme zápis, napíšeme vzorec, dosadíme do něj a spočítáme výsledek. Na co si dávejte pozory na správné pořadí zapsaných velikostí u fyzikálních veličin? Jestliže na prvním místě v součtu dáte R1, pak musíte jako první napsat velikost elektrického odporu R1. Kdybyste tady na prvním místě napsali teď 90, tak by to znamenalo, že se buď nevyznáte ve svém zápise, také tím říkáte, že R1 má velikost 90 ohmů. Posledním krokem každé slovní úlohy je odpověď. Dobrá slovní odpověď v sobě skrývá kdo, co, tedy elektrický odpor a že má nějakou velikost 140 ohmů. Z této odpovědi je totiž pak poznat. Pro shrnutí, každá slovní úloha obsahuje 5 částí. První je zápis, vzorec, samozřejmě ten správný, pak do něj dosadíte, vypočítáte, napíšete výsledek se správnou jednotkou, případně z převody a odpověď. Ve stejném duchu se podíváme na podobný příklad, tentokrát 3 sériově zapojených rezistorů. Jak velký je výsledný elektrický odpor 3 sériově zapojených rezistorů s odpory 30 ohmů, 120 ohmů a 70 ohmů? Doporučuji opět potrhnout, co znáte, co máte počítat. Víte, že máte počítat, protože je tu jak velký, takže tak počítáte elektrický odpor. Tentokrát jsou tam 3 sériově zapojené rezistory, přičemž první má odpor 30 ohmů, druhý má 120 ohmů a ten poslední, třetí, 70 ohmů. Standardně začínáme zápisem. Známe elektrické odpory rezistoru 1, 2 i 3, 30, 120 a 70 ohmů a víme, že máme počítat výsledný elektrický odpor těchto 3 rezistorů, které jsou zapojeny sériově. Otazníkem říkáme, že je to neznámá a vyjde nám v ohmech. Protože jde o sériové zapojení, proto elektrické odpory jednotlivých rezistorů pouze sčítáme. R1 plus R2 plus R3 se rovná výsledný elektrický odpor R. Dosazením nám vznikne 30 plus 120 plus 70, no a výsledek je 220 ohmů. Když bychom těch rezistorů měli třeba 10, pak by tady v tom vzorci bylo R se rovná R1 plus R2 plus R3 až plus R10. Kolik je rezistorů? Tolik bude sčítanců. Slovní úlohu zakončíme odpovědí. Elektrický odpor sériově zapojených rezistorů je 220 ohmů. V odpovědi je vidět, že jde o určování výsledného elektrického odporu rezistorů, ty jsou zapojeny sériově a také je tam vidět velikost 220 ohmů. Ještě ukázka schématu sériově zapojených 3 rezistorů. R1, R2, R3. Tady je vidět, že může být i takto umístěný ten rezistor, že to nemusí být v jedné rovině.
Po sérii ve zapojených rezistorech se podíváme na podobné, tentokrát paralelní zapojení. Začneme přečtením zadání. Jak je velký výsledný elektrický odpor dvou paralelně zapojených žárovek s vnitřními odpory 20 ohmů a 80 ohmů? Místo rezistoru jsou tu žárovky, stejně jako rezistory i žárovky mají nějaký svůj vnitřní odpor, jako kdyby v nich byl nějaký malý rezistor. Podtrhneme, co známe. Máme elektrické odpory 20 ohmů, 80 ohmů. Víme, že jde o paralelní zapojení, to nám pak určí vzorec pro počítání a máme určovat výsledný elektrický odpor. Jako vždy zápisem. R1 rovná se 20 ohmů, R2 se rovná 80 ohmů, neznámá R s otazníkem vyjde v ohmech. Ohmy plus ohmy jsou vždycky ohmy. U paralelního zapojení je výsledný elektrický odpor, respektive jeho převrácená hodnota, tedy 1 lomeno R, rovna součtu převrácených hodnot jednotlivých odporů, ať už jsou to rezistory nebo žárovky. 1 lomeno R1 plus 1 lomeno R2. Po dosazení převrácená hodnota elektrického odporu 1 lomeno R se rovná 1 dvacetina plus 1 osmdesátina. Tady musíte použít svoje znalosti ze sčítání zlomků, převést na společný jmenovatel, pokud možno ten nejmenší, dostaneme 4 plus 1 osmdesátin, což je 5 osmdesátin. Po zkrácení pětkou dostáváme 1 lomeno R se rovná 1 lomeno 16. Samozřejmě i jednotka elektrického odporu je zde v převrácené hodnotě, tedy 1 lomeno R. Jak z toho teď ale udělat elektrický odpor? Máme určit elektrický odpor, nikoliv jeho převrácenou hodnotu. Výsledný elektrický odpor získáme velice jednoduše. Všechny zlomky převrátíme vzhůru nohama. Takže nám vyplývá, že R, tedy velikost výsledného elektrického odporu, který chceme zjistit, se rovná 16 ohmů. Protože je to v podstatě R lomeno 1 se rovná 16 lomeno 1 ohmů lomeno 1. Proto píšeme R se rovná 16 ohmů. Když to víte, takhle je to super. Mohlo by se stát, že i po převrácení nám zde vyjde zlomek, třeba 16 pětin, 16 polovin, ale i pak tenhle výsledek je možné převést s pomocí znalosti zlomku a desetinných čísel na nějaké desetinné číslo právě. Na závěr odpověď, ze které je patrné, co jsme počítali, pro jaké součástky a jaký výsledek. Dalším příkladem, jak velký je výsledný elektrický odpor tří paralelně zapojených rezistorů s odpory 2 ohmy, 4 ohmy a 12 ohmů. Ze zadání tedy je patrné, že R1 rovná se 2 ohmy, R2 se rovná 4 ohmy, R3 se rovná 12 ohmů. Máme počítat výsledný elektrický odpor těchto tří rezistorů, které jsou zapojeny paralelně. Máme odpory v ohmech, proto i výsledný odpor vyjde také v ohmech. Zde je schéma takového příkladu, kde jsou tři rezistory zapojených paralelně. Paralelně to znamená, že tady dochází k větvení elektrického proudu, respektive jeho toku. Protože jde o paralelní zapojení, opět tu máme vzorec, kde je převrácená hodnota elektrického odporu rovna převrácené hodnotě odporu rezistoru 1 plus převrácená hodnota odporu rezistoru 2 plus převrácená hodnota rezistoru R3. Kdybychom měli víc, třeba 10 těch elektrických odporů, tak by to bylo 1 lomeno R1 plus 1 lomeno R2 plus 1 lomeno R3 až plus 1 lomeno R10. Dosadíme jednu polovinu, jednu čtvrtinu, jednu dvanáctinu, respektive 1 lomeno 12. Nejmenším společným násobkem je 12. Proto dostáváme 6 plus 3 plus 1 se rovná 10 dvanáctin. Převrácená hodnota výsledného elektrického odporu je tedy rovna 10 dvanáctinám 1 lomeno ohm. Z toho vyplývá, že převrácením dostaneme R se rovná 12 desetin ohmu a to umíme převést jako 1,2 desetiny ohmu. Výsledek sice není celé číslo, přesto je lehce zjistitelný. Příklad zakončíme odpovědi. Elektrický odpor tří paralelních rezistorů je 1,2 desetiny ohmu. U těch předchozích příkladů na sériové zapojení se můžete přesvědčit a taky si všimnout,
že výsledný elektrický odpor je vždy větší, než je největší z těch elektrických odporů, které jsou zadané. U paralelního zapojení rezistoru je situace zcela opačná. Výsledek je vždy menší. Výsledek je vždy menší, než je nejmenší z odporů těch rezistorů. 1,1 ohmu je menší než 2 ohmy. Zde je situace zcela stejná. 16 ohmů je méně než odpor 20 ohmů, který je nejmenší z těch zadaných odporů. Je tomu tak vždy, je to pravidlo. Pokud by vám elektrický odpor, ten výsledný, vyšel víc než nejmenší odpor nějakého rezistoru, udělali jste někde chybu a je dobré se k tomu příkladu vrátit a najít ji. Nyní se podíváme na několik příkladů, které jsou s drobným převodem či převody. Jak velký je výsledný elektrický odpor tří sériově zapojených rezistorů s odpory 0,5 kΩ, 200 Ω a 300 Ω? Výsledek máme převést na kiloohmy. Uděláme zápis R1, R2, R3, tak jak jsme zvykli už z předchozích příkladů. Tentokrát máme výsledek mít v kiloohmech a proto u neznámého odporu napíšeme kiloohmy. R1 je zadán v kiloohmech rovnou, ale R2 v ohmech a R3 také v ohmech. Je nutné pro sčítání mít všechny elektrické odpory ve stejné jednotce. Jestli ohmy nebo kiloohmy, jako v druhém případě, je úplně jedno. V prvním případě jsem převedl 0,5 kiloohmu na 500 ohmů a klasicky u sériového zapojení je výsledný odpor dán součtem elektrických odporů jednotlivých rezistorů. Tedy R se rovná R1 plus R2 plus R3, protože jsou tam tři rezistory. No a sečíst 500 plus 200, 300. Výsledkem je 1000 ohmů, po převodu 1 kiloohm. Druhou možností je převést elektrické odpory rovnou na kiloohmy. 0,5 kiloohmu už máme, 200 ohmů je 2 desetiny kiloohmu, 300 ohmů je 3 desetiny kiloohmu. Stejně jako v předchozím případě R se rovná s otazníkem v kiloohmech. No a už postupujeme stejně. Součet tří elektrických odporů, půlka plus 2 desetiny plus 3 desetiny, dohromady 1 kiloohm a odpověď. Elektrický odpor sériově zapojených rezistorů je 1 kiloohm. Pokud budou v zadání elektrické odpory v různých jednotkách, je nutné převést na stejné jednotky. Je úplně jedno, které, ale musí být stejné. A pak už jenom záleží, jestli se bude převádět ještě i výsledek nebo ne. Dalším příkladem určování výsledného odporu rezistoru z převody je tentokrát s paralelním zapojením. Jak velký je výsledný elektrický odpor tří paralelně zapojených rezistorů s odpory 60 kΩ, 200 Ω a 300 Ω? Protože jde o paralelní zapojení, proto i ve vzorci bude opět ta převrácená hodnota 1/R se rovná součtu převrácených hodnot odporů jednotlivých rezistorů. Tedy 1/R se rovná 1/R1 plus 1/R2 plus 1/R3. Máme zadaný odpor rezistoru 1 60 kΩ, odpor rezistoru 2 200 Ω a odpor rezistoru 3 300 Ω. Už jsem předtím řekl, sčítat se dají jenom elektrické odpory ve stejné jednotce. Protože v zadání není řečeno jinak, jako je v tomto případě, výsledek uvádíme v základní jednotce, tedy ohmech. Po dosazení do vzorce za jednotlivé odpory, tedy R1, R2, R3, hledáme nejmenší společný násobek 600, 200, 300, což je 600, a sčítáme 1 plus 3 plus 2. Vyjde nám, že 1/R se rovná 6 šestsetin. Po zkrácení šestkou získáme 1/R se rovná 1/stem, tedy 1/1/ohm, z čehož vyplývá, že po převrácení dostaneme R se rovná 101 ohmů, tedy 100 ohmů. Je vidět, že 100 ohmů je menší než jakýkoliv elektrický odpor jakéhokoliv z těch tří rezistorů. V tomto směru máme splněné pravidlo a vypadá to nadějně. U sériového zapojení výsledný elektrický odpor 1000 ohmů je vždy větší
než jakýkoliv z těch elektrických odporů, který je zadán. Vraťme se nyní k odpovědi u paralelního zapojení. Elektrický odpor 3 paralelních rezistorů je 100 Ohmů. Nyní máš všechny informace a ukázky základních výpočtů elektrických odporů sériově a paralelně zapojených rezistorů. Dále je uvedeno několik příkladů k procvičení. Zde je několik příkladů k procvičení na výpočet výsledného elektrického odporu sériové a paralelního zapojení rezistorů. Pust se do toho, za chvíli se objeví i správné výsledky, samozřejmě rozhoduje postup. Dále ještě několik příkladů k procvičení, tentokrát malinko složitějších. Budeš tu sčítat 3 odpory vždycky u 3 rezistorů. Sem tam nějaký ten převod či desetinné číslo. Pokud jsi s nimi zžitý, bude to pro tebe i tak snadné. Za chvíli se zase objeví správné výsledky. Nejdříve zkus příklady spočítat a teprve pak se podívej na výsledky pro kontrolu. Děkuji vám za pozornost, doufám, že je pro vás návod užitečný, nebo alespoň bude, a u dalších videí na viděnou.